noc. První noc proběhla v úžasném tempu. Spali jsme jenom hodně. To je ráno 7 hodin. Jsme na periferii Saigonu. A ku podivu všichni tři jsme měli pravidelnou stolici 6.30 a vzbudili jsme se v 7. To je pohod. Něco na snídaní? A jsme tam. Tuk. Tak to roste pometlo, neboli pometlo. Toto je tuná kokosárna. Tuná sa najebú ty kokose. Tuná. Tady sa to rozjebe. Tady sa to zamíchá. Dá sa to do tých polštářů, jebe se do toho, jebe se do toho, až jsou z toho cukríky. Vyjebané. Pojebané. A natož ten pěkný heber. S tím to tady lisuju. To je 20 tunový. To jsou ty kokosy. Tak ty to jsem lasil. Neby to. Co ti to udělalo? Aj. A co se tady vlastně dělá? To, co ti tá. Tak to se vyrábí kokosové bombony. Produkt je vlevo. Jedenkrát. Dvakrát. Tady je rigol jak v babské tělocvičně po hodině tělocvik. Masi kombinát, rozumím. Zaručeně čerstvé masičko. Jo, vypadá to pěkně, ale na to horko tady. Už dávno mělo lešovat po stole, že? Tady vaří. Jo, to je... Nemá chybu. Dáme si. Vypadá to dobře. A podívej se do toho chýbla tady. Tam to umýval, to ne?
Kdyby nikdo nevěděl, tak jsme v Saigonu. Teď konečně vidím, jak jsme na vojně říkali, kdy vám uděláme Saigon, teď to vidím, že to je Saigon. Teď mám toho kolegu svého, jo, tady, už se blíží, co říkáš, co na to říkáš? Jo? Ne na správné místě v pravý okamžik, zrovna nám tady dodělávají poslední zbytky mas, žlutenka na pochodu, tyfus se zblázní. Důležitá věc, hlídat si záda, protože se tady krade ve velkém. No, včera okradli Martina. Martina okradli jak malého kluka a ještě s ním šlehli o beton. No jo, od té doby jsme ho neviděli a třeba se mu rožlo. Tak, pojďme dál. Připadá jak uvoliče tady. Cia. Krevetky. Ale to nevypadáš pak. Kde praská šunka? Nějaké béleše. Nacházíme se na lanovce. Ostrov se jmenuje... No, to je souhra. Có một nàng thật đẹp sống chốn làng quê. Aby se to nepohádalo. A v tom přicházíme my. Zájem z Horonína. Mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dálí, veze samý ožralý. To je pravda. Ahoj! Terovča. Hej, Amerika! Martin Frič. To je Vietnam vlastně. Je moře, krásná je zem, krásnější je moře, co je krásnější, co je krásnější.